Přátelé, já jsem Snake a vítám vás u dalšího pokračování Let's Play na hru Metal Gear Solid 2. A dneska jdeme na Big Shell. Přátelé, než budeme pokračovat v druhém dějství právě Metal Gear Solid 2, tak by bylo dobrý si říct zase pár zajímavých věcí o příběhu. A konkrétně o Ocelotovi, protože víte sami, že v tom prvním dějství na tom tankeru Ocelot vlastně podvedl všechny a utekl s Metal Gearem. Tak si jdeme pár věcí o něm říct, protože jsem vám říkal, že o Ocelotovi tady budeme slyšet hodně a uvidíme ho napříč všemi díly. Takže, jestli si pamatujete, jak skončila jednička, kde vlastně zemřel Liquid, tak Ocelot tam odsaď uprchl a uprchl i z plány Metal Gear Rexe. Tyhle si plány Metal Geara vlastně prodal na černém trhu a vlastně vydělal si díky tomu obrovský balík peněz, za který on si potom koupil zemi. Kámo, prostě tak to je. Potom osvobodil Naomi. A on si vlastně tu amputovanou ruku, kterou měl, tak si ji nahradil rukou toho Liquida. Jo. Jasný, jako říkáte si, kámo, proč ho napadlo prostě si zrovna jako našít prostě ruku Liquida, proč se tam nedal prostě nějakou jinou ruku kybernetickou. On to udělal záměrně, on totiž chtěl určitým způsobem podvést Patrioty. To udělá tak, že vlastně pomocí hypnoterapie a nanobotů na sebe převezme personu Liquida. Sincenuje tak, že vlastně Liquidova persona byla uchovávána v té paži a udělá to tak věrně, že i on sám vlastně začne věřit, že on je ten Liquid. Jo, tady v tom je to hodně zajímavý. Tohle všechno vlastně dělá proto, aby naplnil poselství The Boss. A tímhletím tady vzniká úplně nová postava, která se nazývá Liquid Ocelot. Samozřejmě hlavním cílem furt Liquid Ocelota teďka už je pořád svrhnutí vlastně Patriotů. Hlavním pointou vlastně tohohle z toho dílu jsou právě Patrioti, kteří se snaží rekonstruovat události v Shadow Moses, aby vytrénovali vlastně stejně dobrýho vojáka, jako byl právě zmiňovaný, už několikrát zmiňovaný Big Boss, který je vlastně před předlohou všech tady těch klonů. Tohle všechno vlastně Patrioti pravděpodobně dělají proto, protože Patrioty vlastně založil Zero a jeho vlastně cíl byl založit nebo zachovat si vedle sebe personu, jako byl právě Big Boss, jo, protože já nevím, prostě Big Boss pro ten členy těch Patriotů byl furt prostě někdo, kdo definoval tu jejich stílu a sebevědomost, jo. Nicméně Patrioti už v dnešní době, co se odehrává vlastně ta hra, už vlastně téměř nejsou, prakticky celý Patrioti už jsou jenom AIčko, jo, je to AI, prostě umělá inteligence, něco jako byl Skynet prostě v Terminátoru, jo. Ale pak tu máme ještě Soliduse, což je vlastně v tuhle chvíli už bývalý prezident Spojených států. A ten vlastně dělá tyhle ty věci, to uvidíme později, já zase nechci úplně moc přeskakovat to dějství, aby získal právě z AI těch patriotů informace o posledních žijících patriotech. Aby se jim mohl pomstít za to, že vlastně oni při jeho tvorbě urychlili to jeho stárnutí, jo. Takže to už jsme se bavili už při jedničce, že vlastně Solidus Snake se obrátil proti Patriotům právě kvůli tomu, že ho vytvořili tak, jak ho vytvořili. Jenže on to prakticky vlastně udělal Zero, ne Patrioti jako takový, ale kámo, nikde jsem se nedočetl, jestli on to ví nebo to neví, jo. To je taková menší záhada. Ale už dost o vyprávění z těch událostí, protože já už teď jsem přeskočil dost věcí, které bychom se měli dozvědět vlastně až v průběhu té hry. Nicméně teď jdeme na Shadow Moses, na Big Shell, pardon, a jenom si řekneme rychle na začátek, jako proč tam jdeme a proč hrajeme za tuhle postavu. Momentálně
uběhlo už 2 roky od toho potopení vlastně toho tankeru, kde vlastně Liquid Ocelot ukradl vlastně toho Metal Gear. A na tom místě vlastně postavili obrovskou čističku, která měla vlastně vyčistit tu vodu po téhle velké události, protože evidentně asi tam se to díky tomu znečistilo. A vlastně tady ta čistička, jí teďka říkají Big Shell, tak na tu se šel podívat aktuální prezident Spojených států a vlastně během toho, co tam byl ten prezident, tak je napadla speciální jednotka teroristů s názvem Sons of Liberty, která vlastně drží toho prezidenta jako rukojmí a požaduje vlastně od armády 30 miliard dolarů jako výkupný. Jo, víc zatím jakoby nevíme. Americká armáda tam poslala samozřejmě Navy Seals, ale pro jistotu tam pošle ještě jednou speciální agenta s krycím názvem Snake, ale jak záhy zjistíme, tak Snake to samozřejmě není, to už vám můžu prozradit. A je to Raiden, je to zajímavá postava, o který bychom se tady mohli bavit klidně i hodinu, má docela dobrý backstory, ale já to teďka nebudu tady úplně rozebírat, můžete se dohledat klidně na internetu. Nicméně tohle je jeho úplně první mise, ale není to úplně jako neskušený týpek, oni ho sem poslali právě kvůli tomu, že měl údajně nejlepší hodnocení ve virtuální realitě, kde vlastně byl trénovaný pro určitý situace. Ale jako reálná mise je to z toho jeho první. Je pravda, že spousta fanoušků tady ten díl nesnášela právě kvůli tomu, že se tam jakoby nehráli přímo za Snakea, ale mě Raiden jako postava vůbec nevadí, takže jako já jsem se tolik nezlobil a o Raidenovi uvidíte daleko víc, nebo o Raidenovi ještě uvidíte spoustu zajímavých věcí právě v dalších epizodách, jako je třeba Metal Gear Solid 4, tam ho uvidíte fakt jako brutálního. Tam z něj bude zase Cyborg Ninja a pak za něj vyšla i samostatná hra a tím byl právě Metal Gear Rising, takže ten se taky určitě dohráme. Nicméně přátelé, to je k úvodu všechno. Jdeme začít druhé dějství Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty. Takže přátelé, jdeme na to. Snake, do you remember the sinking of that tanker 2 years ago? Of course. Terrorists blow a hole in an oil tanker full of crude barely 20 miles off the shore of Manhattan. Your classic nightmare. It didn't take long for the government to put an oil fence around the whole mess. And then that massive offshore cleanup facility went up inside. The Big Shell. I hear the cleanup isn't quite over yet. It takes time. But in the meantime, the shell's become a landmark, a symbol of environmental protection. Calling teams Alpha and Bravo. Deploy at the Big Shell as scheduled. Approximately 6 hours ago, the Big Shell was seized by an armed group. Do we have an ID? Former members of the Navy SEAL Special Anti-Terrorist Training Squad Dead Cell. Russian private army members may also be involved. It's a highly trained group and they have the Big Shell under complete control. What makes them think they can get that much? There was a government-sponsored tour going on at the Big Shell that day. Hostages, huh? A VIP from one of the major conservation groups, and one from our own government. The most important person in a sense. The most important person? James Johnson. The president? Unless the demands are met, the terrorists intend to blow the Big Shell out of the water. And the crude will ignite, turning the Manhattan Harbor into an inferno. That's not the worst-case scenario. If the chlorides being used to decontaminate the seawater go up with the oil, toxins containing catastrophic levels of dioxins will be released. In other words, the bay's ecosystem will be wiped out, and the sea will turn into a toxic soup for centuries, becoming the worst environmental disaster in history.
You have two mission objectives. One, infiltrate the offshore decontamination facility Big Shell and safeguard the president and other hostages. And two, disarm the terrorists by any means necessary. You should know that SEAL Team 10 is also conducting a rescue operation. Is this a joint effort? No. Foxhound remains a covert body. Don't alert them to your presence. That is an order. This is Snake. I'm now inside Strut A of Shell 1. The texture isn't far removed from rubber, but the material protects against a wide range of toxic substances. The suit itself has a wide array of built-in sensors. It is referred to as smart skin in military R&D. Data about damage to different regions of the body, including blood loss, is exchanged between the suit and the intravenous nanomachines to create a feedback system. There's a lot of pressure on my torso. Relax. The suit applies varying pressure to major internal organs to maximize performance and safeguard their functions. They call this the skull suit. And Foxhound. Skull suit seems appropriate somehow. The hatch with a circular handle will open into the Tak jsme na místě. Jak vidíte, oni ho furt označovali jakoby Snakem, ale víme samozřejmě, že to je Raiden. Nicméně Raiden se dozvěděl ještě zajímavou takovou informaci, že údajně velitelem této teroristické skupiny je prej Solid Snake, což vole jasný, a prý i média viní Solid Snakea za tu nehodu s tím tankerem, za to potopení toho tankeru. Jo, samozřejmě Raiden samozřejmě tomu nevěří a chce, aby se udělali testy právě na tom těle, který se tam našlo. Jestli to opravdu je Solid Snake, protože Solid Snake je pro Raidena hrdina, takže se mu to pochopitelně nelíbí. Tak já tady jenom prohledám, ježišmarja, to jsem přesně nechtěl. Já mám pocit, že tady pod tou, ježišmarja, proč mi volají zase? Kuku, já vůbec nechápu, jak on může tady těma brýlema něco vidět, ale já mám pocit. Jo, tam pod vodou něco je. Je od kdy? Voda takhle bubla. Jo, tady jsou termální brýle. Já vím, že vždycky jsem se potápil do té vody právě, abych něco vyzvedl. Byly to brýle. A ještě tady by měla být někde zbraň, jestli se to pamatuju dobře. Nebo minimálně aspoň náboje do ní. Prohledáme to tady pořádně. Jinak když se tady budete, taky taková zajímavost, když se budete válet dlouho mezi těma broukama, tak oni vám doma sežerou lékárničku. Tady to jsem nechtěl. Normálně vám ji rozežerou. Další mlékárna. Potřebujeme, ano. Už má furt zaplý ten dýchací přístroj. To nechápu. Jinak se hustí na Raidenovi, tak čujete, co on dělá, hele. To se mi vždycky strašně líbilo, kámo, když on dělal tuhle hvězdu.
Colonel, I've sighted... Čekaj, já vlastně ještě nemám nic, jo. No jasný, jo, tak to je přesně ten případ, kdy, vole, pošlou agenta, zase úplně bez výbavy, ne? Teď vlastně Raiden oznámil, že viděl Snakea zřejmě. Tak já se tady... Raiden tím počítačem si vždycky v daný části toho Big Shellu vždycky musíte jakoby aktivovat radar. Tak, dáme si tady jméno. To pak budete mít na psí známce, jo, já to tady střihnu. Tak a tady se hezky aktivujete nějaký základní prvky v té hře, jo. Já, furt hej volaj, to je neuvěřitelné. Tak ale v tomhle případě je tady trošku problém v tom, že tady nemáme ještě tři pižďole. Jo. V tomhle případě nemáme ještě kvér, jo, takže my pokud bychom chtěli... získat psí známky tady těch dvou, tak se musíme potom ještě vrátit. Já se podívám, jestli vůbec oni mají ty známky. No, když použijete tyhle ty brýle, tak byste měli vědět, jak je mají na krku. Ona ještě existuje jedna možnost, že když je uspíte nebo omráčíte, tak si jima házíte do vozem tak dlouho. Pokud z nich ty známky nevypadnou. Čus, kámo. Já také, když se na ní podíváme, tak já tam nevidím, že by tam jiskřila známka, takže podle mě ty ji ani nemají. The terrorists call themselves Sons of Liberty. Sons of Liberty? The name of their leader is Solid Snake. The hero of Shadow Moses? So that's why you changed my code name. Right, but he can't be the Solid Snake. He died 2 years ago on that tanker after he blew it sky high. Could he have survived? Not a chance. Colonel. The Big Shell is comprised of shells 1 and 2. Each unit consists of a central core and 6 struts surrounding it. So the whole thing is shaped like 2 hexagons connected end on end. Exactly. And you're on the roof of strut A, shell 1 at the moment. First, get to a node. Log into the Tak jo, jsme na povrchu, tady se ještě vezmeme nějaký looty. Jak se taková zajímavost, tak jak vidíte ty rackové, ne, které lítají, tak vlastně můžete jenom
jako ukluznu i po těch jejich hovnech, což je jako co sranda. Nebo když budete koukat také dlouho, dlouho nahoru, tak oni vám posadou kameru. No to je díra. Já nevím, už se nepamatuju, už je to fakt jako delší doba. Kde získám první uspávačku, ty vole. What the fuck? Mám pocit, že už jsem vždycky měl, ty jo. Maria, proč mě furt voláš? Co tady miny? Možná pak tady budou. Nic ní. I'll go check the roof. I'll leave the first floor to you, okay? Understood. Understood. Já jasný, já vím. A nechápu, proč jako jdete na scénu, vole, bez zbraně, to je prostě úplně paro. Taky náboje. On jako nemůže sbírat, dokud tu zbraň nemá, jo. Tady dveře ještě otevřít nepůjdou. Hm. Tak. Tady máme lékárniček. Ty vole. Čtyři. Já teďka přemýšlím, člověče. Jestli jsem šel vždycky do FK, nebo nejdřív do Bčka. A já půjdu, jo, jo, do toho Bčka, protože tady máš A, A, B, jasný. Půjdeme takhle. Nevím, je proskoumat Bčko. Je spojovací část mezi Ačkem a Bčkem. Tak, to jsou ty pečci, ono bez té uspávačky, ty vole, se přes ně bude dostávat hůř. Já si počkám, až přijde ten jeden boreček z boku a pak půjde zpátky a pak přepadnu zezadu. Nedělej! Nebo ne, já to udělám jinak. Třeba by se otočil. Ne, než mi dojdou síly. To je na hono, já potřebuji tu... Spávačku, ty vole.
Respond! You. Five today. Or rather, six. Where is he? Strange smell. You smell like... Are you? It has to be. Shoot him! What are you waiting for? Them. Yeah, Queen? Are you all done cleaning up? Yes, but wait till I tell you what I found. Something interesting? I tell you in person. Where are you? In the central unit with the president. Be right there. Hold on. I'm not an enemy. Calm down. My name is Plissken. Iroquois Plissken. Lieutenant Junior Grade. Are you a Navy SEAL? How did you get in? Fast rope descent from a Navy chopper. Have I seen you before? That suit. Are you Foxhound? That's right. Foxhound was disbanded. Huh? Where were you before Foxhound? Delta Force? I was part of the Army's Force 21 trials. Force 21? That's about tactical IT deployment, right? Any field experience? No, not really. So this is your first? I've had extensive training, the kind that's indistinguishable from the real thing. Like what? Sneaking mission 60, weapons 80, advanced... VR, huh? But realistic in every way. A virtual grunt of the digital age, that's just great.
That's far more effective than live exercises. You don't get injured in VR, do you? Every year, a few soldiers die in field exercises. There's pain sensation in VR and even a sense of reality and urgency. The only difference is it isn't actually happening. That's the way they want you to think, to remove you from the fear that goes with battle situations. War is a video game. What better way to raise the ultimate soldier? So you're saying that VR training is some kind of mind control? Raiden, what's going on? The Alpha team from Navy SEAL 10 is dead. No, a single survivor. The kid's wired with nanomachines. What about the... What's up? Take a look. What the hell? A Navy captain. You all right? Give me a few minutes. Must have lost a few more pints than I thought. What was that man just now? That blood-sucking freak? That was Vamp. He's Romanian, a wizard with knives, as you saw. The way he moved didn't seem human. You won't see that in VR, I guarantee. What is he? One of the members of Dead Cell. Dead Cell? Him? A special forces unit created by ex-president George Sears. The name was originally intended to reflect its anti-terrorist functions. The unit would launch unannounced assaults on government complexes for the ultimate terrorism simulation. They were needed to show VR troopers like you how to deal with the real thing. But around the time their original leader died in prison, the unit began to unravel. They were always close to the edge, but they became more and more extreme, began to go after US allies, even civilians. We estimate that no fewer than 100 people died as a result of accidents the Dead Cell arranged on their own. They were out of control, and it all came to a head 6 months ago. What happened? The unit was devastated. There are only 3 left now, and you just saw one of them. Why would they go after the Big Shell? How should I know? I told you they were on the lunatic fringe. What about their leader? He says he's Solid Snake. Snake died 2 years ago. You mean the incident that made this Big Shell necessary in the first place? Right, and he was the one that sank that tanker. But he's a legend. Legends are usually bad news. There's not a lot of difference between heroes and madmen. You're saying Snake is still alive and pulled another one? No, he's not involved in this one. His body was positively ID'd 2 years ago. Snake is dead. And buried. What about the other soldiers? I saw Russian equipment too. Former Soviet military. They're probably mercenaries. The Big Shell is too much ground for just Dead Cell members to hold down. You weren't briefed on any of this? And you came in alone to boot? Why? What are you really doing here? Can't tell me, huh? Fine with me. I don't smoke. Keep it anyway. May come in handy. Take this, too. Bravo Zero, currently at the bridge between struts B and C. The president is... Damn, I can't hit this thing. It's like some bad dream. Alpha, anyone, come in, all Alpha. This is Bravo Zero. Aren't you going to answer him? The BC connecting bridge. We need to get there. Can you handle it? I need a few more minutes. Remember my frequency. It's 141.80. 141.80. Got it.
I've been briefed on this plant's layout. If you need information on the place or about Dead Cell, contact me. You're using nano communication, right? Yeah, but I can patch into your frequency. Hey, what's your name? Raiden. Raiden? Strange code name. Makes up for the boring one my parents gave me. Maybe I'll find out someday. Tak mohli jste teďka vidět v téhle ukázce vlastně Vempa, což je příslušník té speciální jednotky Dead Cell. V téhle jednotce jsou právě lidi, kteří jsou nějakým způsobem vylepšený. Jsou to nějaký univerzální vojáci, kteří jsou vylepšený právě nanotechnologií. Z té situace nás vysvobodil v uvozovkách Pliskin, ale je jasný, že tohle nebude Pliskin, ale je to Snake, to jste museli poznat už jenom kvůli tomu, že se tam ukázalo, že ho dubuje David Heater. Ale s nějakým, jako z pochopitelných důvodů kryje svoji identitu a vydává se za Pliskina, protože samozřejmě oni veřejně teďka mají jeho jako toho hlavního aktéra. Tak jinak jsme od ní dostali Sokomku, pistoli, to je super, takže už můžeme získávat nějaký ty příznámky. A to až později, tady už je bomba, kterou ještě nemůžeme zeškodnit. To až později. Jack, je, ty vole, jo, já jsem si to chtěl uložit, já jsem si to překlik. What's up, Jack? Chci si to uložit. Já jsem někdy musel mysnout tu uspávačku, tyhle, a sedem je to. A mi to nejde. Tak to ještě, no. Vyčorujem. Ještě podíváme se, není něco tady. To vydává divný zvuk, to tak se nepamatuju, že by to měl takový zvuk. My misery. This is impossible. Nothing will hit her. Is she the one they call Fortune? Good.
today is another bad day. Is there anyone here that can give me happiness? So sorry, my beauties. I'll see you again someday. Colonel, SEAL Team. No, SEALS Team 10 dostal pěkně na prdel od Fortuny. To je další členka vlastně Decelu. Jak vidíte, Vamp, jeho dovednosti už jste mohli vidět před chvílí. Její dovednosti jste taky teďka mohli vidět, to bylo to, že prostě jí nejde trefit. Proč ji nemůžou zasáhnout, to všechno se rozvíte, nebojte se, má v tom právě prostě i ten ocelot a no. Bude to hrát zásadní roli i v Metal Gear Solid 4, což je vlastně závěrečný díl tohoto příběhu. Nicméně, přátelé, já bych to pro dnešní díl už ukončil. Představili jsme si Big Shell, infiltrovali jsme ho. Za chvíli bude dlouhý rozhovor ještě s jednou postavou docela významnou. To už bych nechal na další epizodu, tam bychom tu epizodu věnovali právě tomuhle tématu. Tak to znamená, že pro dnešní díl to je teda všechno, já doufám, že se krásně bavili. Pokud ano, tak samozřejmě budu rád za like, komentář, případně sdílení tohoto obsahu. A pevně věřím, že se uvidíme zase u dalšího dílu. Mějte se krásně a zdar.